roce 2018. Se nejlepší špion na světě zase vrací. Dnes večer vypadáte obzvláště nádherně. Dnes večer vypadáte obzvláště nádherně. Cing. Máme problém. Dobře. Provalily se totožnosti našich aktivních agentů. Země se zmítá v naprostém chaosu a vesmír mi pošle vás. Pane! Stačí bufet, jdeme do akce, ne na líbánky. Ano, ovšem. Cíl cesty? Jich Francie, pane. Zaměřit raketu. Jsou to jenom bajkeři. Ale francouzští a překážejí tajné službě jejího veličenstva. Již letos. Ona je klíčem k případu. Asi jsem nikdy nepotkala někoho jako vy. Vyvedu vás z nevědomosti, má drahá. Nepotkala. Hra se změnila. Virtuální realita. Pohltí vás. Někteří lidé se v ní zcela ztrácí. Mohu bezpečně prohlásit, že to se nestane. Ale britská rozvědka? Řekněte mi, že ten agent v terénu učinil pokrok. Cíl zaměřen. To bude prácička pro nafukovací krabici. Neotvírejte to v autě! A co vy dosáhnete na kliku? No, bohužel, pane. Hraje podle vlastních pravidel. Magnetické boty. Cikané, pane. Ani v nejmenším si nás nemohli všimnout. Johnny English znovu zasahuje. Tak na vrskou shledanou. Tak brzy jsem to nečekala. Brzy v kinech.